Je to píseň makedonského saxofonistického barda Feruse Mustafova, takže kdo zná jeho diskografii, tak má velkou výhodu. Kdo ho nezná, tak nevadí, to se naučíte. Jenom potřebujeme od vás, když bude refrén, tak abyste zvedli ruce nahoru a ty slova jsou strašně jednoduché, my jsme to teda přetextovali, tu píseň, jo? Ty slova vlastně ani vůbec neznáme, ale když bude refrén, tak potřebuji, abyste... Ano, ano, výborně, někteří se chytají. A slova jsou jednoduché. Olina je bezva, Olina je bezva. Není prostor to splést. Když to někdo splete, tak to budeme my. Co říkáš, Aleši? Dolina je bezva! Dolina je bezva? Já si myslím, že Ferus by s tímhle nesouhlasil. Ne, víš co, necháme to otevřené, já mu zavolám. A já si myslím, že teď bychom mohli zkusit Olina je bezva a třeba příště možná bude Dolina. Nejsem si jistý, no ale... Tak... On je i na Spotify, ale vždycky je placený, takže máte jedinečnou možnost zaslechnout tuto píseň, aniž byste za ní museli zaplatit. Ano, výborně, děkujeme. Takže slova jsou jednoduché, Olina je bezva, Olina je bezva. Olina je bezva, Olina je bezva, Olina je bezva, Olina je bezva, a Přemek je bezva, a Tomáš je bezva, a Martin je bezva, a Radim je bezva. Ano, můžete, jakkoliv nás podpořit samozřejmě. Máme na to jednou chvilku, protože porota už má dávno rozhodnuté. A ruce nahoru! Olina je bezva, Olina Olina je bezva, Olina je bezva, a Mirek je bezva, a všichni jsme bezva. Samozřejmě zahrajeme nějakou dobu písy na saxofon.
takže pokud byste chtěli, tak Ferus Mustafov, v Makedonii zvaný King Ferus, tuto píseň naspíval, jmenuje se Kakvalepa žena. What a wonderful woman. Ale na Spotify to stojí asi 2 eura, tak jestli chcete, tak se to stáhnete. Hezky sešli. Pod tím naším okem.